V roce 2009 byl finalistou talentové soutěže Československá Superstar, kde skončil na 7. místě. Zkušenosti získané účinkováním v této soutěži jej motivovaly k dalšímu zaměření na svou pěveckou kariéru. V roce 2010 vydal debutové album Definitely Different. Nejúspěšnějšími singly alba jsou písně Jive Me Some More a Put It On Me. Rok poté, 2011, vychází druhé řadové album Benny Cristo. Deska obsahuje píseň s Monikou Bagárovou Chci a hit Na zdraví. Co by předskokan vystupoval například před americkou elektropopovou skupinou Far East Movement či kubánsko-americkým rapperem Pitbullem. V roce 2013 byl Ben Cristoval a jeho videoklip Bomby. Režie Tomáš Kasal, nominován v kategorii videoklip roku v anketě Český slavík. V tomto roce vydal kromě singlu Bomby také píseň Tělo a Stop. Ben Cristoval se také společně s dalšími hudebníky jako například David Koller, Dan Bárta, Michael Kocáb, Vojta Dyk, zapojil do projektu občanské aktivity Nika Graně za Budějem, která vyzývala k účasti ve volbách 2013 a varovala před návratem komunistů a inklinací k Rusku. V roce 2014 vydal své třetí řadové album Made in Czechoslovakia. Všechna alba byla nahrána ve spolupráci s kanadskými producenty The Glow Sticks. Ben Cristoval zpívá v češtině a angličtině. Vystupuje s koncertní show aktivně v Čechách i na Slovensku. Nejznámějším songem se stala písnička Sweet Chili, která na několik týdnů obsadila první příčku na několika rádiích. Ben Cristoval také už skoro rok posiluje a mění své tělo na gladiátora kvůli projektu Barbaři a natáčení krátkého 15-minutového filmu k písni Město. Jeho oficiální facebookové stránky patří k nejúspěšnějším v počtu fanoušků mezi českými interprety. V roce 2015 se stal jednou z tváří Jsme v tom společně kampaně iniciativy Hate Free Culture. V roce 2016 vznikla nová a velice oblíbená písnička ASIO a píseň Penny.